nevyrábíme jenom koření. Právě v pátek jsem dal pokyn k výrobě prvních 2 várek speciálních past, které se budou jmenovat Stupkovo čarování. To jedno čarování bude citronové, bude to speciální citronová pasta, kterou jsem myslel, že bude do pečení. No a nakonec jsem zjistil, že ona je dobrá do jogurtu, do nápojů, do všeho možného. A druhé čarování pastové, tedy taková pasta bude vanilková s pravou vanilkou, ne žádný vanilín. Takže to budou takové 2 pasty a k tomu perníkové koření jako taková trojkombinace pro vánoční pečení. Ale já musím teď tady rychle na tu párvičku mrknout. Každopádně to koření má atribut, že je čerstvé, jinak máme dohromady dneska už s tím, i když započítám perníkové, tak jich máme 21 druhů, nebo 21 druhů koření, nebo 20 druhů koření a 4 pasty, které citronové a vanilkové, ještě přibude speciální česneková, také s minimem soli a ještě speciální křenová. Takže to je jenom pro úvod, ale jinak se tady můžeme bavit, tak jak budu tady pect ty biftečky kapří, abyste si ochutnali a můžeme tady popovídat o všem možném i o těch jednotlivých druzích koření. Takže zatím pěkný den a já se jdu věnovat tady vaření. Tak, každopádně já jsem věděl, že když Peťovi dám mikrofon, že je 4 hodiny pryč. Směs je paprikového charakteru, ale v zásadě podobně používaná jako ta italská. Poslední fázi tepelné úpravy to do něčeho přidáte. Když to přidáte do guláše, tak se nám to tam, jak říkám, rozsvítí, voní to, je to fakt příjemný. Jo. Opravdu nechci vás oblbovat jako takový ty televizní reklamy, ale jsem tím opravdu nadšenej. A třeba když budu dělat karbanátky, tak tu cikánskou směs do toho přidám. Teď jsem jí přidal do kapříka, kterého až tady dokecám, tak budu pec, tak to bude znát. Trošku štiplavé papriky, to je charakter tady té cikánské. A když teda mám tyhle ty směsi v ruce, tak další směs jsem nazýval původně cibulový pepř, který charakterizoval tady tu směs a nazvali jsme to potom voňavý steak. Ale ten voňavý steak je vlastně cibulo-pepřové koření. Tam je největší přednost je, že tam jsou 3 druhy cibule. Tady ty větší kousky, to je smažená španělská cibule.